Jmenuji se Jan Liška, pracuji v Dosanu Škoda Power 3 roky na pozici zámečník regulace. Studium na škole mi nejvíce dalo praxe, takže jsme měli každý týden, týden škola, praxe, takže jsem rychle pochopil, o co ten zámečník, o co jde. Ve škole, co jsem se naučil, tak to vlastně používám každý den v práci i v běžném životě. Práce s nářadím, měřidla, tabulky, všechno mi pomáhá, co jsem se naučil. Pamatuju si ho, byl to dobrý student, měl zájem o vzdělání a zúčastnil se i řemeslného kempu, který pořádá krajský úřad pro žáky technických oborů. Na Honzu Lišku si vzpomínám, byl vlastně žákem učebního oboru zámečník, strojní mechanik. Nakonec jsem ho nedávno viděla na dní otevřených dveří u nás na škole, kde tady byl vlastně s firmou Dosan a říkal, že u nich pracuje, že je velmi spokojen s prací u nich a moc si to pochvaloval. Takže jsem byla ráda, že se mu to všechno povedlo. No, zámečníka dělal můj otec, takže vždycky v garáži, když si něco dělával, tak jsem mu pomáhal, tak jsem věděl, že si mám vybrat zámečníka na škole a potom jsem se dostal tam, kde jsem. Z začátku se tomu moc nerozuměl, ale potom po půl roce mě to chytlo a do teďka mě to baví. Práce je rozmanitá, takže to není jako být u pásu a dělám každý den něco jiného. S Honzou jsme se bavili o jeho práci v Dosanu, kdy Honza říkal, že teda poslední 4 roky pracuje v Dosanu, že je velice spokojen, že si vydělá moc pěkné peníze, plánuje se slečnou usadit, koupit si byt, hypotéku, jak říkal, že vlastně na rozdíl od jiných bude mít teda lepší startovní možnosti díky tomu platu a mile mě překvapil ta částka, kterou že si pěkně vydělá. Říkal, že má i příležitost jakoby jezdit do zahraničí, vidět svět, že uplatní i svoje znalosti vlastně z anglického jazyka. Dosan mi umožnil podívat se do různých část světa po montážích, takže jsem procestoval už hodně za typové 3 roky. To mám 2, nejzajímavější jedna je Indie na jihu a druhá je Panama. Velice se vlastně podsunuje ta možnost získat výuční list v rámci nějakého technického vzdělávání, že vlastně tady ty firmy mají zájem o tyhle ty absolventy a nabízí jim výborné jakoby platové ohodnocení. Aspoň všichni žáci, kteří se sem vrátili, tak byli velice spokojení. A ty částky, které uváděli, tak vlastně jsou velice srovnatelné, vlastně jsou vyšší než plat můj. Když to řeknu, že jsem čtvrtstoletí vlastně ve školství, tak po 4 letech mají vlastně plat lepší než já, tak já jsem byla docela jakoby ohromená, no a já teda 50 000 nemám. Mladým klukům, co teďka vychází základní školu, bych doporučil to řemeslo, protože to vymírá. Už moc lidí nechodí na ty řemesla, i holky bývaly. Sám na sobě poznávám, že to řemeslo se uplatní úplně všude.